Nevím, dámy a páni, se jmenuji Vítěz Svobodný. Uhry Mafia 1 Remake. Naposledy jsme měli návštěvu lepší společnosti. Takže uvidíme, co bude dál. Tohle je poslední dobrý zboží, šéfe. Já vím. Pár lahví jsem si držel přes 10 let. Ale potřebujeme na výplaty. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe, už víme, jak nám to vyšlo se Salvatorem? Vyšlo to dobře, Tome. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroj. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnul. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel. Jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub. Je tam skvělej bar. Ale k věci. Jeden z těch chudebníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul z útratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za rok do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně v lásce nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Určitě vás nesklameme, šéfe. Přesně tak, jak řekl Pauli. Jsem tě s ostatními poslal do akce, Karlo. O mě se nemusíte bát. Od toho tu mám Tomyho. Přesně tak. Já vám řidiče volí dám, šéfe. Počkat. Sám a malej Bill na nás budou čekat ve městě. Se správně posral. Ne, sér. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni dohromady. Jasně, když jsi v káře čekal, než si užije s buchtou. Tak to jo. Jestli mě sebou nechcete, tak nemusím. Vážně, šéf se nic nedozví. Ne, šéf říkal, že jdeš, tak jdeš. Jenom seš vymydlený, jako bys šel na rande. Nechci, aby si Gates myslel, že jsme poserové. Proč je vůbec Gates na Morella nakrklej? Když jsem Gates dorazil se zbožím, Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos. Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Pak se mladej vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží, pak budou muset ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Pauli mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Hele, až šéfovi dohodíš kšeft a nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby drž hubu. Jasně.
Až si tě Morella vyjde, se s ním doopravdy takzvaně TZV tečka nesere. Myslíš vážně? Chlapi, nechte toho. Kriste, pane. Přesně. Přesně. What the hell? To, co jsem právě slyšel? Jak daleko to ještě vůbec je? Vypadá to, že už to nebude tak daleko. Jsi tak ledná. Až na jednoho odbočujícího borce. On mi připomíná, že tady bude jedna takováhle sledovačka. Kristova, no ale už jsme tady. Neuvěřitelný. Tak. Spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Gates čeká nahoře. O, on už tady je sám, jo? Mám pocit, že se to tady zvrtne. Když má jeho auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak, my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Tohle se ještě zvrtne. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Paulí. Jenom to, že má rozmlácenej frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je náš člověk. Tak to je náš člověk. Zaparkuj tamhle. Pauli, rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesy. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Jo, je dobrá. První splátka. Když to Dona zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. S fajn lidma, jako je Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Ne, ne, to je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. To neřeš, vole. S tou vatou, co schrábneš, si budeš moc zaplatit novej. Bacha! A neříkal jsem, že je to zvrtne. Tak to bychom měli. Jak se o tom sakra dozvěděli? Protože nedokážeš držet hubou. Gates to koupil. Oh boy. Nebudu dobíjet, to jsem nábojů, to je 8 chlapů, když se to zadaří. No? Není to tak hrozný. Seberte ten chlast a vypadněte. Chlapi pro mě přijdou. Běžte, běžte. Když to tam vyčistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, dej se mnou do auta. Mrtvej si nám na nic. Tome, mrkni se po ostatních. Tohle ještě neskončilo. Tak dělej, budu tě krejt. What? Jo,
je tady další! Zabijím! Pěkně. To jsi mohl čekat, kamaráde. Jak když je to auto? Má damage. Wow. OK. Takže to jde? Je to nějak přes ten plot? Fak. To jde asi ne. Zkus to nějak, Tome. Já zůstanu u nákladňáku. Tak super. Zase tu... Já jsem Magor. Hore? Nope. Tak spodem. Tady. Něco. Máme tam i lékárničku. Paráda. To bylo děsilý. Já cítím ty plameny. Držte se přede mnou a postupujte. Hlavně jak je ten chlast v cajku. Já pojedu za váma. Jakmile se objeví další, sejměte je. Jo, v pohodě. Dva tamhle dole. Aha. Wow. Oh boy. Tím zeleným. OK. Prášky, prášky. Tomu si se samém. Káru a hlídej mi záda. Jasný, Samé. No tak to jsme sehnali velice rychle. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Já to věděl! Za prdelí máme další! Tak fajn. Trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Tak jdeme na to.
Bye bye. Sam to bere přes sám. Tak mi hold asi taky. Tak tohle je úlet. What? Pěkný. Ten Havok tý hře sluší. Pořád střílí. Tamhle vepředu? Ne. Myslím, že jsme se třásli. Díky bohu za to. Tak jedem domů. No to bylo taky jen tak tak, ty. Máme tam chlast. Hele, já vím, že to nešlo podle plánu. Ale chlast máme. Co jo, to je ono. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, i zasloužíme. To vypadá na 38. Chytli vás Morelovi hoši? Jo, šefe, ale postarali jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu jej kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morelovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průser dá Gatesovým další důvod, proč se na Morela příště vystrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Jsem na tebe hrdý. Na vás všechny. Saludo! Saludo! Saludo. Tak jo, další kapitola za námi, tak já doufám, že se vám dnešní díl líbil, můžete lajkovat, nechat komentář, tisíte mezi své přátelé a dnes... No, nech vás pro vás vysílat další kapitola.